Tak prospali jsme začátek, kdy jsme prohrávali 2-0, ale ukázali jsme naši sílu v tom, že prostě jsme to dokázali ještě otočit na 3-2, bohužel ještě ke konci jsme dostali gól na 3-3, ale věřím v pořád to, že máme natolik silné mužstvo, že v Příbrami vyhrajeme a že postupíme. Ne, tak to ani nešlo tady před těma lidma jako něco vypustit, to prostě atmosféra byla fantastická, pořád nás znali k tomu výsledku i za stavu, kdy jsme prohrávali 2-0 a říkám klobouk dolů před nima, protože ta atmosféra byla fakt super. Byl to prostě zápas vlastně de facto o to, kdo chce do té ligy víc, no. Myslím si, že to ukázalo, že prostě obě dvě mužstva chcou tu ligu hrát a trenér nás na to připravoval, že to bude válka. My jsme s tím do toho šli, že prostě musíme ukázat větší odhodlání, větší srdce postoupit nebo vlastně tu ligu hrát. Tak byl problém hlavně před tolika lidma ve 13. minutě prohrát 2-0, že? To bylo v náročných hlavách, psychicky ještě, ale říkám, pak jsme ukázali tu sílu toho mužstva a otočili ten výsledek, což jako smekám před mužstvem. A ještě teď vlastně jsme mohli dát na 4-2, kdy přichyšel de facto z boku sám na golmana a bohužel tam podklouznul, ale takový je fotbal život, no, jdeme dál a my tam jedeme s tím, že prostě vyhrajeme a postoupíme my. No tak vzhledem k pohárovému systému prostě je to pro nás, si myslím, špatný výsledek, ale bojovali jsme, ukázali jsme srdce, ukázali jsme, že na to máme, ukázali jsme, že můžeme hrát. Bohužel rychlí góly nás trošku srazili, ale zvedli jsme se z toho, otočili jsme utkání a nešťastným odrazem se dostali vlastně k poslednímu útoku, kdy dali gól. A vlastně tým nám dali jediný úkol a to vyhrát Příbrami. Sílu máme v hlavě a ukázala se a když vás žene 8 500 lidí, tak je to taky znát. No. Tady Příbram hrála na nervy, hrála v podstatě na všechno, takže tím, že vešli o 5 minut později do druhého poločasu, to je asi jejich taktika, ale my prostě na tohle nehrajeme, na tohle se nedíváme. My je teďka pojedeme v nedělu porazit a uděláme pro to všechno a já věřím, když vidím ten tým, věřím, že tam prostě vyhrajeme a ať si dělají a říkají, co chcou, my tam prostě vyhrajeme.